Tak dobrý den, houbaři a houbařky. Tak nám trochu zapršelo, takže nám to nedalo, museli jsme to jít prozkoumat, jak to vypadá. A konečně se nám tady ukázalo něco jiného než křemenáčky, což mám obrovskou radost. Mám tady kováře. Máme tady kovářka. Pak, jakože ten je hodně čerstvonkej. Máme tady pěkného kovářka a tamhle jsem viděl opodál stát křemenáčka. Musím se fiknout takhle. Jednou ručkou. Nádherný, no. Tak, tady na mě svítil křemenáček. No, to už taky nějakou dobu musí být. Jdeme dál. Jdeme hledat dál, tady je to hned u cesty, u louky. Vidím, že tady něco vydrželo. Je super. Nejsou samý osiky. Tady jsou samý osiky a tamhle vidím malý křemenáčky. Tady je jeden taky, ten je docela hezký. To je docela pěkný křemenáček. Taky maličkej. Tam vidím ještě jedno. Sedrát, koukám, že jdu brzo. Koukám, že jdu brzo. No jo, ty budou hezký na zavaření. Tak. No. Zapršelo, je to hned znát, jako. Tady už nic růst nechtělo, i když tady někde jsem hrabal a... tamhle... Je to suší i pod těma jehličnatýma stromama. Když mě docela překvapuje na to, jak pěkně pršelo. Já se vám přihlásím z dalšího nálezu. Ještě jsem tam našel jednu takovou zajímavou houbu. Už jsem ji u někoho možná viděl. Vypadá taková jako chobotnice. Já vám ji ukážu. A ještě co jsou tady sebe do tohle křemenáčka. Tady to jsem tady přehlídl. Tak. Tady pak jí máme, taková červená obluda. Samba líbí, tamhle je. Tamhle ta lidi. Vesmírná příšera. Jenom to vidět, já to zastíním tamhle. Mostanivský isel. Tu jsem tady ještě neviděl teda. Tuhle červenou mrchu. Zkoumám doma, podívám, co to je. Kam jsem to někde slyšel, už jsem to zapomněl. No, takže se přesuneme vejš na další místo a já se vám přihlásím při dalším nálezu. Tak. Ani jsem nemusel nikam chodit. Hned tu byly dva a jeden byl teda, ten vypadal, že ho někdo asi zašlal, nevím. Já to nebyl. Pěkný křemenáček. No. Tady se dere jeden mini. To tady asi nechám teda. Tam jsem viděl. To je tady další ze země. Co jsem viděl tam? No, je vidět, že se to ještě rozjíždí. No, což je paráda. No, já si tomu mám tady věnovat víc pozornosti.
Ty dvě malý mrňata tady nechám. Ty udělají prostě radost někomu jiným asi. No a musím dělat dál. Já vždycky vypnu a hned ho najdu. Pojďte se na ně, tady sedí jo. Mini fišáček. Necháme ho někomu jinému, takže myslím, že něco najdeme ještě dneska. Tak nebudeme drancovat. Už ho vidím, lidi, nádhernýho křemenáčka. O, ten vypadá nádherně ovšem. Ty vole. Wow. Koukejte na něj. Takovýhle nožky se mi líbí. No, stačí, aby zapršelo, hned mají tlustý nohy. Pěšácí. Ten mi udělá radost tohle teda. Tak pojď tady k kluku. Díra ty jak do západní Německa. Hezky tady vyrašil. Aha. Schválně se tady bude jenom jeden teda. No, tady minule rašili fešáci a tamhle vidím jednoho. Super, ty samý místa. Tady máme, ten je nějaký slušný docela. Ten je docela hluboko. No, tady to chce ještě pár dní, no. Tady to chce ještě pár dní, lidé. Tak. Tak, máme ho tady. Bude dlouho nožák, ale. Ten je pěkný. Špadá listí. No, trošku ho sjeli. Šáka. Přidáme tady k nádherám. Dám to tam. Sejpnu dále. Tak jsou tady, koukaj tady kucí. Mají nožky pěkný, pěkňoučkej, hele. Tady má bráchu hned vedle. Tady má hned vrášku, hříbečka. Tak, hele. Jsou hůř vidět, no. Už nám nevadí, protože podívejte se na něj. Je ty větší, ty už jsou pěkně vidět. Tady zapršelo, to bude křemenáčů teďka. No. Pěkný, těžký. Máme v dálce, vidím něco svítit. Takže se nám chávěš nějaký nešláp. Je to křemenáč. Je to křemenáček. Ujo, osiky. Jdi, vypojďte se. Wow. Nádhera. Kde ty kloužou, jak jsou lehký. Jsou kluzácí, ale. Ty svítil z dálky. No, tady v tom borovčí vždycky byl nějaký velký. Koukám, že teď tady není jediný. A tady se dere jeden malej. To necháme.
se, ale tamhle vidím, jak tam číhá. Koukat teda pod nohy. Tady můžou být kdekoliv. Tady číhá lidé, krasavec. Přenádherný. Semenáčový. Pak půjdu i jiným lesem, záměrně, jestli najdu jiný houby. Čiže jsem našel toho kováře. No, tak si by se nenašel ještě nějaký. Takový kovářek. Konečně zapršelo. Konečně. Tak. To nevím, že mám jít, teď se asi vrátím. Jeden malej tady jsem nechal teda. Na příště. Tady projedu trochu. No, tady je vždycky na cestě. Vidím, že rostou vždycky dál, no. Těch cest už je to, na těch krajích to bylo hodně vyschlý. Bohužel. No, kde jsou ty osiky ještě? Tamhle nejsou už. To bylo tady u těch. To tak odpovídá, no. Že se vám přihlásím, až něco najednou asi doposunul tady. Uvidíme, jestli se ještě něco ukáže. Tady nám číhá další mistr. Vždycky musím prokouknout kolem dokola. Tady máme dalšího mistříčka. No, ten je hezký. Ten je zoučkej. Tak jsem to chtěl i přejít, ale vrátil jsem se. Pro jistotu. A jeden tady ještě na mě čekal. No, že nebude i sám. Protože jak už je to listí. Už tak pěkně vidět nejsou. Člověk musí trošku soustředit víc. No. Kam tamhle nic, tamhle nic. Tamhle nic. Jdeme. Pokračujeme pomalu. Ale jistě. Tak. Asi si začnu zase pobrekávat. To je jenom jeden. Takovou dálku a to je prostě jeden. Teď jsem nečasej. Ale je tu jenom jeden. O la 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 la. No jo no. Ale není, tam je další. A se teda pěkně pozičně schoval. Se nějak. Ale ho. Ten má aspoň hezkou hlavičku. Ten je pěkný, očkej. No jo, křemenáček. Hop.